Základní škola Sever na Slezském předměstí v Hradci Králové byla otevřena ve školním roce 1975 až 1976. Za dobu existence prošly tímto školským zařízením tisíce žáků. Celkově máme na škole přibližně 500 žáků, z toho na prvním stupni 230. Zde jsou vždycky v každém ročníku dvě třídy. A na druhém stupni je přibližně 270 žáků, tam jsou vždycky tři třídy, z toho C-čko je vždycky sportovní se zaměřením třída na fotbal, kde spolupracujeme úzce s hradeckým klubem FC Hradec Králové. Nejen důraz na sport, ale patří k hradecké základní škole Sever. Snažíme se upřednostnit hlavně samozřejmě cizí jazyky, dále čtenářskou gramotnost a samozřejmě finanční gramotnost. V tomto smyslu v současné době spolupracujeme s obchodní akademií Hradec Králové, kde jsme partnery v grantu eCAP, což je implementace krajského akčního plánu. A zde vlastně nabízíme například žákům 8. tříd dva kroužky anglického jazyka, kde se připravují na zkoušku Language Cert A2. Potom máme finanční gramotnost, je žákovská firma v 8. třídě, kde vyrábí a prodávají výrobky. A potom v 7. třídě máme psaní všema deseti na počítači. Podpora sportu na této škole byla pro mnohé žáky důležitá při rozhodování o volbě základní školy. Z jakého důvodu ty jsi vlastně vybral tuhle základní školu? No, tak je to rozhodně kvůli fotbalu, jsou tady svačiny, tréninky místo vyučování, je to super. Škola nabízí dětem i řadu volnočasových aktivit. Volnočasové aktivity samozřejmě nabízíme, buď to vlastními silami, to znamená, že to zabezpečují pedagogové naší školy. To je hlavně zaměření na sport, gymnastika, na prvním stupni to jsou kroužky florbal a sportovní. A potom spolupracujeme samozřejmě s ostatními organizacemi, například kroužky Východní Čechy a Věda nás baví. Já jsem se ptala i pana ředitele, jaké volnočasové aktivity se tady nabízejí. To znamená, no, když skončí škola, různé kroužky. Zeptám se, využil jsi nějaký třeba za jo, tu dobu? Teďka chodím na minigolf a to bylo asi všechno. Nějak na žádný jsem nechodil. No ještě vlastně na prvním stupni badatelské kroužky vlastně dělám nějaké pokusy a něco takového prostě. Škola nezapomíná ani na prevenci například v oblasti kriminality, rizikových jevů ve společnosti a zaměřuje se i na osvětu v oblasti bezpečí na internetu.